Pojďme jim zatleskat, slavnostní nástup je za nima. Čekáte bude šerpování. Položíme slavnostní koberec. A já pomalinku poprosím studenty, aby si došli. Pro paní učitelky, které se těší na šerpování, samozřejmě pro paní učitelku třídní, paní inženýrku Stanislavu Černou a ročníkovou učitelku paní magistru Ivanu Ignátovou. A samozřejmě, aby se také rodiče připravili. Koberec se rozmotává určitě jinak, chlapi. Samozřejmě připravte penízky, hlavně to házejte trošku vzduchem, docela to bolí z těch balkónů. Kdyby byly papírový, tak určitě byste studenti nezdobili, jenom aby to dolítlo tam, kam má. Koberec máme, doufám, že je všechno připraveno. Šerpy už se nesou. A u každého studenta či studentky si nejprve přečteme buď 40. moto, pak zazní jméno a nějaké povídání ke každému zvlášť. Takže doufám, že vše připraveno, zvukaři, že jsou připravení, šerpy, že jsou připravení, dětky, rodiče. Takže jdeme na to, dámy a pánové, je to tady šerpování, své pejsky a kočičky do parku lidí, se kterými se nikdy nenudí. Svoji šerpu a také první studentka Dorota Adamíková. Potec pro ní. Před námi je další studentka, těch studentů tady moc nebude. Takže pro chlapy dobrý, každopádně moto, budeš-li někdy hledat pomocnou ruku, najdeš ji na konci svého ramene, což je pravda. Barbora Balášová. Přezdívaná Barča, usměvavá, snaživá, má ráda zvířátka, rodinu, hudbu, nemá ráda čočku, jádra a faleš. Který má také procházka po koberci. Máme tady prvního chlapáka, který si bude pro svou šerpu, jeho moto Dum Spiro Spero. Dokud dýchám, doufám. Tomáš Bílek. Přezdívaný konísek, bez nejnovějších trendů, stylu a perfektní image. By to snad ani nebylo on. Miluje dobré jídlo, své kamarády, svou rodinu a hlavně velké přestávky. Za námi je první papák z této třídy, čtvrté a Tomáš Bílek. Za pár se bude pro svůj šerpu a druhý papák z této třídy. Jeho moto: ber vše, co ti život dal, radost, bolest, žal, život je karneval, něm 100krát změníš masku. Luboš Bláha. Luboš je přezdívaný Gomeš, senátor třídy, je ve školním parlamentu, je to menší flegmatik, miluje svou přítelkyni Martinku, sport, posezení s přáteli, dobrého schůze a dobrý
Jdeme na další slečno, její moto, život je hra, je na tobě, jak budeš hrát. Markéta Buřvalová. Přezdívaná Masča, velká sportovkyně, hlavně pozor, miluje fotbal a fotbal, a jinak snad každý sport, co existuje. Jdeme kouřit.